Čau bando, vítám vás na dnešním tréninku, budeme společně trénovat tricepsy a bicepsy. Je to nejvíc pohodovej trénink, který teďka aktuálně mám a těším se na něj, protože dá se říct, že bude na jednu stranu fajn strukturovaný, bude pevně daný množství objemu práce v rámci počtu sérií, bude pevně daná intenzita, abych necvičil ani málo, ani moc. Každopádně bude tam volnost pro přidávání, ubírání váhy. Budeme si moci hrát s tempem podle aktuálního pocitu a vlastně budou trošku svěžnější pauzy, bude tam trošku srandy, budou tam intenzifikační techniky, bude tam různý zatínání a kontrakce, protažení, pozování mezi sériema a prostě bude to dobrý, svižnej, nadupanej, kalibrační, růstový trénink, i když jsem teďka aktuálně v dietě. 49 dní lidi do závodu, do Polska, kde se pokusím předvíst svoji životní formu, což věřím, že se mě povede. Budu největší a nejvyrýsovanější a nejvíc estetický, jak to jenom půjde a budu doufat, že se mě povede urvat profesionální karta. Letí to jako voda, jsem unavený, jsem vyždímaný, každopádně jdeme cvičit a věřím, že se vám trénink bude líbit. Doporučuji vyzkoušet, dejte mě vědět, který cviky, který kombinace a který zajímavosti se vám například dneska líbily nejvíc a přeju i vám, i sobě co nejlepší pump a co největší úsměv, ať je málo či hodně jídla. Pokud máte hodně jídla, serete mě, závidím vám, jdem na to. Pro upřesnění by možná chtělo říct, že nejdřív se vlastně půjdu zahřát, půjdu si dát 10 minut uvolňování zad, protože měsíc a půl mě už trápí stále bolest zad, co jsem byl naposledy u Jirky Tkalčíka, kde mě vyskočil trošku ten obratel, stále mě bolí záda na levý straně pod lopatkou prostřed zad, nedaří se mě to dát dokupy a snažím se teďka prostě otyč protahovat, uvolňovat před každým tréninkem víceméně dvakrát denně, což mě trošku pomáhá, protože občas mě to normálně střílí i do břicha a je to velmi nepříjemný, tak doufám, že se mi to postupně podaří odstranit. Takže lehký protažení, uvolnění zad, all day, every day, potom zakroužíme rukama a hnedka odpálíme první cvik. No, minule, když jsem cvičil třeba samostatně trénink rukou, jako mám teďka, tak jsem po chvíli prostě měl přetažený zápěstí, přetažený předloktí, tak se snažím na tom pracovat každý den, dávat rozcvičku. Zároveň v nabírací fázi mě donutilo ukončit nabírací fázi brnění prstů non-stop, který prostě jsem měl okolo krční páteře, proto každý den dvakrát uvolňuju, protahuju všema různýma směrama i tu krční páteř. Takže to jsou takové moje dva hlavní problémy, kterým se chci vyhnout v každý rozcvičce a mimo trénink třeba v takovém mém kolečku na regeneraci. Každopádně, teď jsem lehce zahřátej a začneme prvním cvikem pro dnešní trénink, který budou protisměrné kladky. To znamená, budu zapojovat hlavně vnější stranu tricepsu, budu dávat dobrý důraz na kontrakci. Obecně bude všude takový nějaký svižnější tempo, protože mě to hrozně teďka poslední dobou baví a nejen baví, ale dobře to líp cítím, než takový to super extra, super kontrolovaný. To mě například velmi dobře sedí na nohy, ale pro ruce mám prostě rád teďka aktuálně tempo. Když to lítá, míň přemýšlet, víc to tam střílet, jo? Makat na plný pecky, ať se tam rve krev všema směrama, ale samozřejmě i když to bude vypadat třeba, že fakt jako spěchám nebo něco podobného, tak musíme vždycky dbát na to, aby tam bylo opravdu ovládání a zapojení v tom cviku tím daným svalem, jo? Takže ne, že tam budu plácat, jakože plácám, ale opravdu se snažím ten daný sval, triceps nebo biceps, cvičit tak, jak to má být. A potom jenom zbytek už podle pocitu, předepsaného počtu sérií a hlavně předepsané intenzity. Aktuálně se nacházím teda vlastně v bloku číslo 5, což je závěrečný nejtěžší trénink. A potom vlastně následuje dílo, takže já vlastně jsem si prošel všema různýma tréninkama, kde postupně rostly série a postupně rezerva před selháním jakoby se snižovala, to znamená třeba v prvních trénincích byly 2-3 série, potom 3-4 rezerva před selháním, žádná velká prostě žádný velký masakr. A teďka vlastně mám už docela dost série, je to tak nějak na hraně a rezerva je víceméně 0-1, to znamená hodně k selhání a jsou tam právě ty intenzifikační techniky. Takže mě už je docela teplo, jsem se zahřál, rozumíš, zapovídal jsem se, tak jeden jsem spocený jako prase, jdem to napumpovat. To
bylo dobrý, jak jsi tam stál. To byl takový pocit, že nechci jít dozadu, ale že ti chci dát pěstí tamhle dopředu. To docela pomáhalo kontrakci. To jsem rád, že jsem ti takhle mohl pomoct. Jo, pomohl jsi mi fakt dobře, dík. Jak vidíte, krásně popsaný trénink. Blok 5, nohy, prsa, ramena, záda, hlídka, břicho a teďka 3 tricáky, 3 bicáky. Všechno série 4x, 5x, 5x, 4x, 3x a k tricepsům všechno. Vymyslíme nějakou intenzifikační techniku, kde to zastřelíme na prach! Že bude poprskal, no. Promiň. Nevadí ti? Ne, nevadí. Tak to je dobře. Když to půjde, hlavně u rukou, tam fakt není co regenerovat a odpočívat, nejsem zadejchaný. I když to bylo k selhání, tak prostě nemám sestřelený plíce jako u tréninku nohou. Tak pro lepší muscle-mind connection, lepší separaci, lepší vyčerpání, lepší napuštění glykogenu a lepší hnusotu, další intenzitu navíc, doporučuji klidně vyzkoušet občas 5-10 sekund nějaký kontrakce navíc. Oživíte si trošku ten pocit, jak to má vypadat, když zatínáte triceps. Zatínáte triceps. Zatínáte triceps, koukáte se, jak to má vypadat, jaký to má být pocit u každého toho opakování. Trošku ho ještě víc vyčerpáte, dáte si tam víc krve. Zároveň, třeba když už jste ve formě, tak si řeknete, jo, no, dobrý. A nebo si řeknete, no, seš kupa tlustých sraček a měl bys jít na další set, ty pako. Let's go! First place! Rezerva jedna, ne do sela. Tak, abych to rozhodl. 5 sekund. 3, 4, 5. Je tady dobrý bejt doma sám, si také můžete tancovat. Chápu, že třeba ve fitku mezi lidma to občas není úplně dobrý. Takže vyčerpáme, zapojíme, probudíme trošku fakt ten feeling, co máme cítit. Hrozně dobře to pomáhá, obzvlášť začátečníkům, i když se trochu budete stydit u toho, chápu, nemusíte tancovat, je kretén, že? Chceš si prostě občas fakt zatnout, vidět ten sval, tak vám to pomůže v tom procítění u cviku. Vy prostě budete cítit ty svalový vlákna pracovat i v pauze a připravíte je mnohem líp na to, co teďka potom přijde. Takže u partií, kde máte třeba problém dobře nějaký svaly zapojit, například pro mě pro záda, tak když tohle to děláte mezi sériema lehce, ne abyste se úplně vyčerpali, tak vám to opravdu zlepší kvalitu každého dalšího opakování. Takže buď po cvičení, abyste sval dodělali, anebo třeba jenom přijít prostě takhle ke kladce, vím, že cvičím triceps, tak si zkusit dvě opáčka se zavřenýma očima, zatnout si a vím, to je ta pozice, takhle to má bolet. A teď už jenom vezmete něco do ruky a uděláte ten pohyb. Yeah, that's it! Něco jsem posmrkal. Má třetí série, teď si odpočnu trošku, potom bude čtvrtá s intenzifikační technikou naplno. Můžu dát drop set? Nebudu, dám si kliky na úzko. Krásný, 50 dní do závodu, doufám, že se takhle budu smát, ale ono hovno. Včera jsem měl high day, tak jsem, poprvé jsem se najedl za celou dobu, za 85 dní měl jsem 675 sacharidů. Takže to ještě dva dny budu cítit a pak budu zase troska zničená až do závodu. A abych to dodělal, mohl jsem dát drop set, rozumný nápad, měl jsem kam ubrat z těch mých 10 kil na nula. Každopádně druhý cvik bude multipress, kde pojedeme přesně tenhle ten cvik, který jsem teďka udělal, což je klik na úzko, jenom budu držet tyč a ne zem v rukách. A to znamená, že vlastně jsem si jenom dal zahřívací sérii na multipress, kde teďka můžu vynechat tu zahřívací zkušební sérii, kde budu přemýšlet a zahřívat lokty. A můžu se hnedka opřít do pracovních setů, které budou 4. Začneme na 60 kilech a uvidíme váha. Možná poroste směrem nahoru, uvidíme, jak to bude. Každopádně opáčka bych chtěl 10 až 15. Tady dám 300 kg, nebo kolik skončíme? 60.
280, 290, 300, takhle by to mohlo vypadat. Teď pro mě hnedka přichází otázka. Řekl jsem, že budem přidávat, tohle bylo 15 opakování, perfektně jsem cítil pump, vyčerpání tricepsu, téměř k selhání. A teďka, mám přidat na 70, na 80? Jsem si na 99% jistý, že jakmile začnu přidávat jenom 9, 10 kg, 20 kg navíc, už mě začnou bolet lokty, už mě začne bolet rameno a už to začne být mín triceps. Takže co byste dělali vy? Já fakt nevím. Kecám, vím přesně naprosto. Cvičíme triceps, takže musíme cvičit triceps. Ještě jednu sérii nechám 60, potom uvidím, jak to bude vypadat na těch 80, případně zase schodím na 60. Srát na to. Hlavně cvičit triceps, když cvičíme triceps. Let's go. Yes. Zůstávám na 60, už to bylo jenom 11 opakování. Tohle cviku je super, mám mnohem lepší stretch než u cviku za hlavou, protože když máte tu ruku takhle, tak prostě pro mě je to nejprotaženější poloha, jo? Teď fakt cítím, že mě brzdí triceps, a to je vlastně ta poloha, kterou máte dole na tomhle spodním benchi. Když dám ruku za hlavu, tak vlastně skoro normálně, jako cítím stretch, ale prostě není to tak jako dobrý stretch pod napětím, spíš nevíte, jestli vám to urve loket jenom nebo něco takového. Proto třeba teďka vůbec nedělám cvik za hlavou a vlastně všechno to si jedu jenom takhle, takhle. A vlastně teďka, jak půjdeme na třetí cvik, tak půjdeme na, ještě si to rozmyslím, buď dipovačku, což je takový cvik, který nám chybí ještě úplně na vnitřní, na tu dlouhou stranu tricepsu, ani se tam nedošáhnu jako obrovský ruce, takže dip a možná to dám s nějakou stahovačkou v super sérii. Ještě uvidím podle pocitu, který z těchto dvou cviků bude lepší na pocit. Možnost číslo jedna, dipy. U Vojty mám objednanou takovou dipovací mašinku, prostě klasicky na dipy, který mě krásně sedí. Není to ono, prostě tady sere mě, že nemám dipovací mašinku. Na těch bradlech to je jiný, protože moje tělo je na dipy, na triceps moc těžký a není to takový dobrý feeling. Takže dělám právě takhle trapný dětský dipy na tomhle tom. A ještě teda si sem dám pravděpodobně lano a uvidíme. Prostě zaimprovizujem triceps, ať hoří, ať je narvaný krví, ať máme dobrý pocit, ať se to pěkně plní, pěkně separuje, ať tam tečou živiny, ať tam teče glykogen a ať je prostě dobrý pocit. Ať je to plný jako prase, přesně tak, jak si představuju na ty závody. Jsem stažený z kůže, ale zároveň nevychrtlá kostra, ale plný jako prase. Cíl je, aby si rozhodčí mysleli, že vlastně tenhle kluk je tady špatně, ten tady vůbec nemá být. Toho pošlem do profíku, ty vole. S těma dvěma dětma tady vůbec se musí soupeřit. To jsou sny, co? To je fan, to je, jak si, počkej, to není fanfiction, to není to fan, je sci-fi. Sci-fi, ale nějak fiction, jak se říká? Fanfiction? Fanfiction, fan, to je fanoušek fiction. Já nevím, jestli to je vůbec zábavný. Co? Jako jestli to je fan. To ne, to neměla být ani zábava, ani fanoušek, ale prostě píčovina fiction. Jo, tak řeknu. No, píčovina fiction. Už by mě nezachránil žádný cvik. Ať dám ty ruce kamkoliv, jsou tak narvaný, že
takže už jdu jenom prostě po feelingu, ať aspoň cítím nějakou pointu, že cvičím a nejenom, že plácám bez smyslu. Na sračku! Jdem na biceps. Chudáci už brečej po troše vody a glykogenu. Tak jim to dáme! Začneme nejlepším cvikem, který prostě fíluju jako prase. Kladka, samozřejmě. Je tam supinace před loktí, což asi pomáhá. Nepřehnaná, nezačínám z kladiva, začínám takhle. A jenom trošku to doklepnu. Perfektní na stretch. Protože ruce budu mít mírně za tělem, to znamená tady to bude pěkně protažený. Zároveň můžu dát supinaci kousek je dozadu, kladka zaručí pěkný vyčerpání a prostě nevím, celou dobu to cítím v bicepsu, v ničem jiným, samozřejmě trošku předlokti, ale je to fakt krásný pocit, jakože cvičíte biceps. Vítejte u mě v kladkovém šílenství. Kladky jsou směrem dole, jedna i druhá. Uděláme krok dopředu, ramena dozadu, lokty, nebo spíš bicepsy opřeme o křídla roztažený, lokty mírně dozadu a pointa té nutné supinace, která vás vlastně donutí ta kladka do ní, je ta, že vy si to takhle chytnete. Teďka to držíš vlastně takhle a ty protože víš, že chceš končit tady, tak vlastně non-stop máš tu supinaci zaručenou, že to non-stop musíš tak držet, protože prostě ta kladka tě vrací do kladiva, ale ty nechceš mít kladivo, takže máš non-stop supinaci ve všech polohách, aniž bys tu supinaci měl, tak vlastně rotace kladky tě do ní tlačí. To je prostě fakt takový zapojení, o kterém ani nevíš, ale je tam a udělá hodně. Takže vlastně opravdu jenom chytit, jak říkám, stabilizovat polohu, lokty na jednom místě, nebo plus minus, chápeš? A teďka z kladiva se dostat do té mírné supinace. Protažené bicepsy, to znamená pomůže vyšpulený hrudník a pak už jenom sem kousek ty supinace na maximum navíc a jste v tom. Tohle je nejlepší cvik, mám tady totiž největší objem práce, jo? 5 sérií. Potom vlastně přejdeme na komplexnější cvik, který bude těžší. Budu přitahovat buď EZ-tu nebo klasickou tyč. Tam je to takový, že dobrý, bolavý, ale není to nic úplně super čupr dobe extra, to znamená průměr, takže 4 série. A potom to doděláme kladivem, který se všech těch 3 cviků cítím nejméně, baví mě nejméně. To znamená, vlastně mám tam jenom 3 série. Proto tady 5, tam 3, chápeš, poskládal jsem si to tam, kde to cítím malinko víc, průměrně a nejmíň. To je prostě trapně, jednoduše dám přednost tomu, co cítím líp. Pointa a kombinace těchto dvou věcí. Stejně jako u támhle toho, tady jak držíte tu tyč, tak vy vlastně, abyste měli normálně ruku,
a tlačili k sobě, tak automaticky tam zase se snažíte dát supinaci kvůli tomu, že musíte držet tu tyč, takže proto to docela bolí. Předtím jsme měli lokty za tělem a teďka pro změnu, aby to, že to jakoby není stejný cvik, tak vlastně loket máme před tělem a naschvál ho kousek nahoře ještě zvednu, protože druhá funkce bicepsu, kromě této tady, zkracování tohoto prostoru, je i zvednutí ramena směrem nahoru. To znamená protažení, pěkně to bolí u tyhle tyče a potom vlastně nahoru a ještě pro maximální kontrakci trošku zvednout. V rámci ještě toho supinování předloktí to krásně štípne, bojovat dolů, krásně štípnout, zatnout, bojovat dolů. Je to takovej cvik, u kterého nemusíte trošku tolik přemýšlet, protože není tak izolovaný. To znamená prostě jedete a ono to prostě bolí. A s vypnutou hlavou můžete zničit biceps úplně krásně, víceméně vždycky i v dietě. Když třeba necítíte dobře izolovaný cviky díky glykogenu, tohle to většinou nesklame. Dochází mě energie, lidi. Jdeme na kladiva, po jedné čince, snažit se nedělat tohle, ale takhle. Jo, podívej, když udělám tohle, tak se mě to tady nezavře víc. A když udělám tohle, podívej, víc jsem se přiblížil a dal jsem lepší kontrakci. Takže dělat tyranosaura, jo? A jedu na střídačku, abych si pořádně zatancoval, protože najednou to neumím, protože mám radši trošku víc udělat tohle. Snažíme se zapojit tuhle bouli přednostně. Tohle co nejmíň, ale nejde to izolovat, ale snažíme se zapojit tuhle bouli, která odděluje triceps tam, biceps tam, teoreticky rozšiřuje moje párátka. Gotta do it big. It's the only way to live. Pamatujete si tu dobu pro vás přibližně před 10 nebo 15 minutama, kdy jsem tady lítal, skákal, tancoval a křičel na vás? Tak ta doba je pryč! Už jsem unavený, hladový, já chci chcípnout. To vydrželo dlouho. Musím tu energii najít. Blok 5, ukončíme ho se ctí. Let's go, závěrečný pumprlik! Neznám bolest, brácho! Neznám! První místo. Nejlepší forma. Životní forma. Profesionální karta. Žádnej zklamaný divák, který mě věří. To jsou všechno moje cíle. Takhle jsem vám je shrnul. Lidi, to bylo všechno. Snažím se do toho dát úplný maximum. Půjdu si pro tu životní formu. Doufám, že vás nesklamu. Doufám, že nesklamu rozhodčí. Doufám, že nesklamu nikoho. Sice mě to sere. Jsem z toho všeho nervózní. Malinko velký cíle si na sebe kladu, ale... Snažím se. Doufám, že jste koukali až do konce, doufám, že jste to přežili. Doufám, že vám tenhle trénink sedne, zkuste ho, vyzkoušejte, dejte mi vědět dolů, jaký to bylo, jestli jste měli pump dobroj, jestli jste měli lepší náladu, jestli vám vydržel až do konce. A hlavně, dělejte, co vás baví. Pokud byste chtěli, aleslamka.cz/online/trenér. Jsem tady s klientama, stále makám, nebojte, na vás si vždycky najdu energii, protože miluju, když mě posíláte ty centimetry, jak klesají a ty bicáky, jak rostou. Jsem tady pro vás. Makejte, jak jsem říkal, dělejte, co vás baví a buďte like a superhuman. Ještě jedna bicepsová přímo pro vás.